Rekord mítinku drží už 4 roky Ellen Johnson časem 13:12. To je čas, který by mohl být dnes v možnostech Roblese nebo Tramela. Hned první start se vydařil, výborně odstartoval Terence Trammell, ale vedle něj Dairon Robles jde dopředu a vypadá to, že Robles to má skvěle rozehrané. Robles a za ním Trammell. Robles vyhraje 12:88. No to není možné. To opravdu není možné. To je vyrovnaný světový rekord. Oulala, tak pokud tohle bude potvrzeno, tak to je bomba všech bomb, protože světové rekordy se čekaly, ale v jiných disciplínách, ale na 110 s překážkami. Ještě si počkejme na případnou úpravu, ta může přijít, ale Dairon Robles tomu nechce věřit ani jeho trenér, který se už na tribuně radoval ještě v cílové šachovnici. No tak to je, Tomáši, 110 opravdu jako hrom. Já bych pravdu řekl, tak jsem se díval spíš do 7. dráhy, kde běžel můj svěřenec Standa Sajdok. A to si o moc přišel. Já myslím, že nám režie nabídne ještě zpomalený záběr. A určitě to bude závod, který ještě několikrát uvidím. Ale to, co se objevilo na časomíře za cílem, je opravdu něco úžasného. Dal mi hodně jasnou odpověď Dairon Robles na mé spekulace o tom, že Liu Xiang, pokud dobře odstartuje v Číně, že neprohraje olympijské hry. Teď už to beru všechno zpátky, prohrát může 12:87 po opravě. O setinu překonaný světový rekord. Tak to je bomba. Dairon Robles zvládl 110 s překážkami za 12:87 a čas Číňana Liu Xianga z Lausanne z roku 2006 je minulostí. Viděli jsme nejrychlejší 110 s překážkami v historii světové atletiky. Navíc ta podpora větru nebyla až zas tak výrazná. 9/10 metru za sekundu. Tak 21letý talent z Kuby, který trénuje pod vedením Santiaga Artuñeze společně s Anierem Garciou, dokázal nemožné. Rodák z Guantanama takhle prolétl 110 s překážkami. Jeho startovní reakce byla také úžasná. Asi žádná chyba, nelze nalézt žádnou chybu na světovém rekordu. Je to neuvěřitelně vybavený atlet, už svojí postavou. On neboural překážky, když se podíváme, Tomáši. Všechny skákal čistě. Tak jak říkám, je to velký chlap, který běhá trošku jináč technicky než celý okolní svět. A je to hodně dáno tím opravdu, jak je vybaven pro tuto disciplínu a nejenom pro tuto disciplínu, pro atletiku vůbec. A opravdu jsme svědky krásného výkonu, krásného závodu. Myslím, že je i velkým štěstím pro české závodníky, že se v takovémto závodě mohli proběhnout. Uvidíme ještě, jaké budou jejich časy. A umí se radovat také Terence Trammell, protože okamžitě po doběhu gratuloval Roblesovi. A ještě teď si sám prohlíží na světelné tabuli. A není to jenom světový rekord, ale máme tady i vyrovnaný český rekord. Na něm se podílel Petr Svoboda časem 13:48. A Petr Svoboda jede na olympijské hry, splnil A-limit. Tak tady se dějí velké věci. A jede i Standa Sajdok, který zabil 13:53. Troufám si říct, že závod snů nejenom pro Dairona Roblese, ale i pro české závodníky Petra Svobodu a Standu Sajdoka. Takže krása. A to jsme teprve na startu. 47. ročníku zlaté tretry, ale teď už si troufám tvrdit, že tenhle meeting bude ozdoben a vyšperkován v té pokladnici meetingů letošního roku pod hlavičkou Mezinárodní asociace atletických federací, protože to, co tady předvedl Dairon Robles, je věc v skutku nevídaná, nečekaná, neočekávaná, ale určitě vítaná. Kubánec vyhořel na letošním halovém mistrovství světa ve Valencii. Nezachytil správný start jednoho z rozběhů, zůstal sedět v bloku, pak se rozběhl hodně pozdě, když viděl, že závod běží, ale už to nestihl. A nakonec nedosáhl na žádnou z medailí.
Už jsem říkal, byl druhý v Berlíně, prohrál tam s Američanem Oliverem, pak vyhrál menší meeting v italském Turíně, ale to, co předvedl v Ostravě na zlaté tretře, je opravdu na dálku hozená rukavice celému překážkářskému světu a především hvězdě jménem Liu Xiang. A to je Roblesovi pouze 21 let. Stadion jásá a neraduje se určitě jenom z výkonu Dayrona Roblese, ale i z výkonu domácích závodníků. Možná bychom měli, Tomáši, říct, že čas Petra Svobody 13:48 je vyrovnaný. Český rekord, to jsme říkali, ale neříkali jsme, že Jiřího Hudce z roku 1987 z Říma, takže jestli dobře počítám, po 21 letech se našel český překážkář, který dokázal zaběhnout stejně rychle jako Hudec před tolika lety. Ale pomohl mu k tomu samozřejmě takhle rychlý závod, nechal se strhnout, nechal se vyprovokovat a to je jenom dobře, že Alfons Juk, co by manažer tohoto mítinku, najde vždy volné místečko nebo volná 2 místečka pro české atlety, kteří tak mají možnost změřit své síly s absolutní světovou špičkou. Tak oni si to kluci v letošním roce rozhodně zasloužili a jak je vidět, vyplatilo se. Ale tohle je hlavní hvězda. Myslíme Dayrona Roblese. Myslíme Dayrona Roblese. 4. z mistrovství světa v roce 2007. Který má zatím vzájemnou bilanci s Liu Xiangem vyrovnanou v loňském roce. 2-2, 4krát se oba dva potkali, 2krát vyhrál Liu Xiang a 2krát vyhrál Dayron Robles.